Nechcete říct, že můžeme přijít o celý stádo? Ne, nezbytně, když je budete hned očkovat, nemusíte přijít ani o jednu další. Se podívám na Štěpána a hned si představu, komu je podobnej. No a na co jsi přišel? Že všem, včetně tebe. Jděte to dolů, sakra! Vypadám jako jeřábní. Vypadáš jako debil. Slněčná. Dnes o 21.40 na Jojke.